V areálu Chebského atletického stadionu místo pro nový skatepark nebude. Proti návrhu města se postavil zdejší atletický klub. Radnice proto svolala jednání se zástupci skateboardistů, z něhož vzešly návrhy na jiná místa, kam by se zhruba 1500 metrů čtverečních velké sportoviště vešlo. Na tomto jednání bylo dohodnuto, že zástupci atletického oddílu SK Union Cheb s nápadem umístit vedle dráhy skateové hřiště zásadně nesouhlasí, a proto jsme hledali další alternativy, protože si myslíme, že skateové hřiště v Chebu má své místo, je hledáno už od roku 2008 a zatím bohužel bezúspěšně. Jedna z nejbližších lokalit je v Koželužské ulici. Výhodou tam je, že jsme na městských pozemcích, není tam žádná intenzivní zástavba kolem dokola, je to dostupné, je tam asfaltová komunikace, je to příchod vlastně do krajinné výstavy, takže si myslím, že tam by nikdo nikoho nerušil a vlastně ten sport by se tam nechal provozovat. Jsou tam haly, autodílen, které jsou tam v nájmu, to znamená po dohodě s provozovatelem bychom mohli i tyto haly poskytnout nebo eventuálně zbourat. Další místo je na pravém břehu areálu Krajinka. Tak je to opět to, že pozemky, na kterých by se eventuálně stavělo, patří městu. Myslím si, jsou také dostupné, není to nikde na okraji města, je to součást v podstatě života na krajinné výstavě, to znamená, nikdo by se tam nemohl cítit, že je odstrčen, naopak by si myslím dokázala tam probudit pozornost o tento druh sportu. Další lokalita je spíše do počtu, protože v Rokli u takzvané červené budovy jsou vzrostlé stromy. Tam si myslím, že zřejmě asi na podzim by to nedělalo dobrotu, ale je to jedna z alternativ, museli bychom se tam domluvit o údržbě. V mnohem lepším světle se jeví městu místo poblíž divadla, kde je v současné době štěrkové hřiště s brankami. Leta letoucí sloužila jenom jako k náhodnému sportu, tím, že zájemci nějaké skupiny si tam zahrali fotbal, jinak vlastně o ten prostor nikdo nejevil nikdy zájem. Přitom je to velmi dobře dostupný, je to v centru města, vlastně opět nikdo tam neruší a turisté, kteří tam parkují, by naopak mohli projevit zájem o to se podívat, jak ty místní borci dokážou na těch prkinkách vyvádět nějaké kousky, a myslím si, že pro každého, který tam přijde, ať už teda po svých nebo autem, je tam možnost zaparkovat a dostat se tam velmi pohodlně. A tam ten prostor zatím žádné využití nemá, je to sportoviště, takže tam vlastně v podstatě by nedošlo vůbec k nějakému změně využití. Podle sportovní terminologie je podle města nyní míč na straně skateboardistů. Pokud se pro jednu z nabízených lokalit rozhodnou, město nechá zpracovat projektovou dokumentaci. Nevylučuje ještě ani možnost najít jiné místo, ale s tím by musela přijít druhá strana. Stavba by mohla začít buď letos na podzim, nebo na jaře v roce 2019.